Ksero a vítám vás u další recenze. Jelikož máme právě dva dny po patchi 4.7, který vlastně mimo spoustu jiných změn také výrazně zlepšil tento stroj T-62ačku, ruský desítkový metko vedoucí z T-54 spolu se 140, jedno z dvou ruských desítkových medek. A protože jsem tento stroj hrál, abych zjistil, jak moc je po zlepšení dobrý a povedlo se mi s ním opravdu hodně dobrých bitev a opravdu masivně jsem změnil názor na tento stroj. Rozhodl jsem se, že se o tento názor podělím. Takže dneska si budeme povídat o desítkovém ruském metku T-62A. Předtím, než si ukážeme vlastně techty a cestu na něj a dál se budeme bavit o modulech a jeho výkonnosti, ve zkratce řeknu, v čem byl tento stroj změněn. Byla mu zlepšena penetrace na základní APCR-kové munici z 240 mm na 245, jako tomu je teď, a o 10 mm se mu zlepšila penetrace na goldové prémiové munici na heatu z 290 mm na 300. Což se nemusí zdát jako nějak moc, ale je to vidět. Těch 300 mm na heatu je docela signifikantní buff, těch 10 mm třeba dokáže nebo udělá, že můžete probíjet estovku ze předu do věže hýtama, což dřív nešlo s těma 290 mm, jako tomu má například stále objekt 140, který vlastně jedinou změnu, kterou dostal, bylo jako základní munice APčka místo APCRek, který jsou o 130 kreditů dražší, jinak nebyl změněný bohužel vůbec nějak, čekal jsem třeba aspoň zlepšení rychlosti střelby, jako tomu bylo v herních novinkách, ale bohužel to se asi nestalo. Každopádně asi úplně nejzásadnější buff, kromě teda penetrace na té hitové munici, která je opravdu velmi poznat, je zlepšení disperze děla, to znamená přesnosti, z 0,31 nebo přesněji z 0,312 na 0,272. Byla mu zlepšena přesnost o 0,04, což je opravdu masivní zlepšení. Když se nad tím zamyslíme, máme tady Grilla, což bylo doteď nejpřesnější dílo ve hře, a to je dokonce ještě míň přesný, než je tohleto. S tím, že pokud si na tento stroj ve třetím vlastně řádku namontujete ještě Refined Gun, což znamená drážkované dělo, vaše přesnost klesne na neuvěřitelných 0,244 metrů na 100 metrů. A spolu s Grillem, který se právě chlubí strašně přesným dělem, toto bude nejpřesnější dělo ve hře. Opravdu je to šílený, jste schopný teďka trefovat každou ranu kopulku Jagdpanzera S100, žádný další příklad mě nenapadá, ale tohle je takový krásný příklad, který jsem hnedka zjistil na prvním prasetě, který jsem na bojišti potkal. A taky ještě T-Shade dvojce snížili čas zaměření, mělo to stejně jako 140, jasně, z 3,1 na 2,6 sekundy. Což je spolu se 121 taky nejvyšší hodnota. A proto tento stroj
získal úplně novou dimenzi, protože je prostě lepší než Objekt 140 za mě. Hrál jsem s ním po peči asi 35 bitev, měl jsem tam nějak 3300 průměrný damage za těch 35 bitev, něco takového. A ten stroj jsem si opravdu oblíbil. Za těch 35 bitev jsem zvedl průměrný damage z 2404 na 2487 a těch 2,5 tam určitě někdy dám. Každopádně, už jsem tady skoro 5 minut povídal o generální buffech toho tanku a už se podíváme rovnou na to dělo. Máme tady 100 mm dělo, právě úplně totožné, no vlastně už není totožné, už je úplně jiné, než na Objektu 140. 11,56 rychlo střelby, to zapříšení čas nabíjení 5,2 sekundy s Alfou 310. Je to velmi zajímavá hodnota a poškození za minutu je, pokud se nepletu, něco kolem 3,5 tisíce, něco takového. Což je velmi, velmi dobrá hodnota. V podstatě staty na děle jsem zmínil, jenom alfu jsem ještě nějak opomenul, připomenout 310 na základním APCR-ku, 260 na heatu a 420 na héčku, který má pak 50 mm průbojnosti. Na takový grilly a tak to stačí, ale není to moc efektivně střílet. Pardon, já jsem trošku nemocný ještě, takže jsem trošku zahleněnej. Ten tank má 1900 HPček, což je o 50 víc než Objekt 140. Po zvýšení HPček ještě tímto vylepšením se dostanete na 2015. Nicméně já zastávám u takovýchto tanků, který mají silnou věž, prostě takovýhle ty siluety klasických těch ruských medek, tak zastávám vylepšený pancíř, a to z jednoduchého důvodu, že váš pancíř je, co se týče podvozku, 102 mm ze předu, 75 ze zadu a 45. 75 z boku a 45 ze zadu. Vrchní plát je pod velmi slušným sklopením a ještě jednou se omlouvám. A efektivní hodnota tam přesahuje 200 mm, takže třeba takový T-54 mají tam problém probíjet. A ty boky dokážete třeba na sidescrape, takhle když se postavíte, dokážete třeba jenom vybejtit ránu do pásu, ale že by to nějak drželo jako na sidescrapovaná estovka, to fakt ne. Nicméně zajímavější hodnoty tohoto pancíře jsou pak právě na věži, kde je 240 ze předu, 161 z boku. Bohužel jsem zase zapomněl zadní hodnotu 65 mm. Plus přidáme k tomu 4%, takže nějakých 250 ze předu, 170 z boku. To znamená, že už jenom podle profilu a siluety té věže můžeme soudit, že ta věž je velmi, velmi silná. V podstatě jde probít pouze vedle mantletu. A kamkoliv jinam, než přímo vedle mantletu, tak už pak autobounce, protože tam jsou velký uhly a prostě to cinká. I ten bok té věže jde odrazit docela slušně, takže to ten tank fakt dokáže podržet na ten pancíř. Jediný, dá se říct, weak spot na té věži je tahle ta kopulka, kterou ovšem můžete trefit pouze pokud stojíte jako přímo naproti tomu tanku. Není vůbec nic jednoduchého trefit a nedej bože na nějakou větší vzdálenost. Tento stroj byla moje třetí desítka, první byla 140, druhý prase, třetí šedé dvojka a byl jsem trošku zklamaný, že jsem šedé dvojku neměl rád, protože byla v podstatě ve všem horší, než byla 140. Teď jsem trošku zklamaný, že 140 hrát nebudu, protože šedé dvojka prostě lepší a to potom uvidíte v replayích, čeho je schopná v rukou, dá se říct, zkušenýho hráče. A pak na konci se ještě ukážeme jednu, dvě naživo komentované bitvy. Ukážeme si pak čtyři replaye a na konci dvě naživo komentované bitvy, takže toho gameplay tam bude víc než dost. Takže pokud vás nebaví tohle kecání v garáži, v pohodě můžete se pak posunout dále na ty bitvy. Tak, co se týče pohyblivosti, pak samozřejmě stroj má 37 tun, v základu 600 koní, s tím, že tam mám velký motor a za chvilku, co nevidět, si tady budu zkoumat engine accelerator, tak tento stroj se dokáže dohrabat k 18,5 koním na tunu, což je velmi slušný, pohyblivost je, nebo respektive maximální rychlost je velmi slušných 50 km v hodině, je to třeba opět víc, než má Objekt 140, ale nikterak vás to neomezuje v pohyblivosti. Pak velmi zajímavé hodnoty jsou hodnoty otáčení, 68 stupňů otáčení podvozku a 58,5 stupně otáčení věže. Vás činí, nebo z vás dělá jeden z nejobratnějších tanků ve hře. Není absolutně žádný problém si útočit jakýkoliv tank, rychle se otáčet na místě, když potřebujete rychle měnit cíle.
Je to fakt strašně moc flexibilní stroj. A jediný, co ho trošku zabíjí, tak je, a to není zabíjení, to je prostě vlastnost, je pouhých 5 z 5 stupňů deprese. Máte stejnou depresi jako třeba tady 121, až na to, že jste mnohem lepší než 121. 5 stupňů deprese, pardon, 140 má 6. Ale já, jak jsem teďka hodně hrál tu Čínu, tak mi to vůbec nedělalo žádný problém. To by bylo sem všechno ke statistikám, ještě dohled. Vozím tady obě žrádla, a to proto se mi můj dohled dostane na krásných 302 metrů, protože základní dohled je 265. No a s optikou a oběma žrádlama to zvýším na krásných 302, takže i docela slušný spotovací stroj se z tohoto dále stane. Ovšem, normálně je to takový běžný, tady ta sekce toho vybavení, ale u té 42 to bude takový hodně speciální. A rovnou vám porovnám, co si myslím, že je lepší na 62 oproti 140. Samozřejmě nabiják, aby jsme zlepšili rychlost střelby, improved moduly, aby jsme zlepšili odolnost modulů, samozřejmě optiku, pak pancíř, pak zůstává stejný engine akcelerátor, high-end consumable, aby nám déle vydržel adrenalin, toolbox, ale tadyhle z těchto čtyř možností jsou pouze dvě správné. A já vám řeknu, jaký si myslím, že jsou správný za mě. Protože vy máte aim time 2,6, což je tak strašně málo, že ten nominální bonus toho času zaměření, který normálně asi je na většině tancích, je 0,2 sekundy, což je už takřka nezaznamenatelná chvilinka. To samý platí o stabíku. Pokud byste tohle ještě snížili na tím pádem 2,2, ten stabík vám to sníží jenom o dalších 0,1, takže byste se dostali na 2,1 čas zaměření. Což je reálně, jestli máte 2,4 a 2,2, nepoznáte. A proto já doporučuji tady Supercharge, který mi zlepší rychlost mých střel, což je užitečný, a sníží mi ztrátu penetrace na větší vzdálenosti, což je dobrý pro ty moje APCR, který nemají úplně nejlepší penetraci, a pokud bych střílel trošku z větší vzdálenosti. A pak určitě to drážkované dělo, které mi zaručí tuhletu neskutečnou přesnost 0,244 metrů na 100 metrů. U objekta 140 tady mám sice pouze pancíř, ale celá tahle ta sekce zůstane stejná, ale osobně si tam nedám Supercharge ani Refined Gun, ale tam si tam obě ty vybavení na to chování dělo. Protože nebo minimálně 100%, ne, já si tam dám asi fakt oboje. Protože máme teďka 3,1 čas zaměření, s tímto to půjde na 2,8 a s tímto to půjde zhruba na 2,6, 2,5. Takže pouze s těmito oběmi kusy vybavení se dostanu na čas zaměření a hodnotu stejnou, jako má 62. Takže to by bylo k tomuhle. Co se týče munice, stroj má 50 kousků munice, jde to vystřílet v nějaký strašně kulerouci bitvě, ale v 99,101% případů se to nestane. Za mě 40 APCR, 8 hítů a 2 hečka. Snažil jsem moc nehítit, protože aktuálně nemám prémiový účet a i tak ty desítky prodělávají, kdybych to ještě nějak moc goldil. To by bylo špatný. Co se týče zásob obě žrádla, abych zlepšil celkově pohyblivost, abych zlepšil rychlost střelby, dohled a pak vylepšený olej, nebo prostě vylepšené palivo, aby byl můj motor ještě výkonnější a já byl tedy pohyblivější. A konzumabily klasická dvojkombinace oprav a adrenalin. Co se týče kamufláží, mám tu klasické národnostní a šedá dvojka je jeden ze strojů, který za cenu, tady to je zlevněn, protože to nemění název tanku ve hře, ale za 2550 goldů si můžete zakoupit takovouhle zajímavou kamufláž, která je docela hezká, mně se líbí. Takže tak. Super, takže to by byla docela dlouhá, nezvykle dlouhá kecací část garáže. No a nyní se posuneme na ty replaye. Já si myslím, že můžeme jít rovnou na ně. Takže první bitva, nacházíme se na mapě Slepá kolej a jsem tady v chatě s Tomem, s hráčem MrvR, od kterého jsme například měli tu čest vidět dvě velmi povedené bitvy s Estovkou a jedním z nejlepších československých hráčů. Myslím si, že bez debat je to hráč, který na desítkách nemá problém dát 3000
300 průměrný damage na devítkách 3000. Je to opravdu velmi dobrý hráč. On řídí 140, já 62 Ačko a jelikož jsme měli jižní bázi, nerozhodli jsme se jet obsadit Cčko, jakoby nalevo. No ale někdo tam spotl Kampfpanzer a já jsem poslal dvě rány na slepo. Jelikož ní se spotnul a měl málo HPček, dá se soudit, že jsem ho minimálně jednou, možná i dvakrát trefil. Ale protože tady jsme na tomto flanku již neměli vůbec co střílet, rozhodli jsme se, že budeme trošku agresivněji postupovat dále. Tak jak trošku jsme se báli, nebo já jsem se bál, že někde tam vzadu bude ten grill, který by nás mohl tady velmi nepříjemně kousnout. Zkoušel jsem tady ránu do zadku věže IS-7, bohužel ta rána mi zakrtkovala, nepřeletěla ten horizont a tím pádem jsem ránu neproměnil. Tom už tady začal střílet E-stovku a já jsem si řekl, že budu trošku agresivnější, budu se tady schovat za ty domy a zkusím spotnout toho grilla a tu E-stovku, kdyby tady byli. Teďka, kdyby tady ten grill byl, tak buď by mi už dal ránu, nebo by ho spotnul. Ale já jsem se dostal do této dobré hulldown pozice, no a díky mým hitům, které, jak jsem již zmiňoval, ní dokážou probít E-stovku, dřív to nedokázali, nebo ne tak spolehlivě, teď teda, bohužel to cinklo, ale dal jsem tady hnedka ránu ty E-stovce, no a Tom tady teďka jede agresivně na tu E-stovku ze zad. Co musíme udělat? On jede na E-stovku ze zad a my mu musíme tím pádem pomoct. Nicméně já jsem se tady neodpustil jednu ránu do PTAčka, který tady na mě nekoukalo a Tom by se nějakým způsobem podařilo dostat sem. Zkoušel jsem tady, myslím, ránu na toho grilla, ale bohužel jsem měl trošku stuhlou ruku a nepodařilo se mi ho trefit, ale já jsem zkoušel nějakou random ránu na tu E-stovku. Třeba by to prošlo, ale neprošlo to. Co se mě cinklo, vůbec nevím, co to mohlo být. Mohl to být ten, dost možná ten grill, nebo ta jejich E-stovka, je to možný, ale fakt nevím. No a tadyhle vidíme, že už nám tady velmi nepříjemně pušujou. Pušuje nám tady Maus a pušuje nám tady pademka. Zabili tu naši 5-4, ale podařilo se tý 5-4 tu pademku nastřílet tak, že byla na ránu. A já jsem se nyní vtrhnul a že budu střílet tu E-stovku. Chtěl jsem kolem něj udělat obkružovací manévr, bohužel mě ta E-stovka stihla trefit a teďka krásná spolupráce. Dvě ruský metka s DPMkem, oba jsme měli ještě relativní HPčka, rašli jsme tady, zabili jsme tu E-stovku, nyní na tom rašl grill, misnul, začal jsme ho společně střílet, já jsem mu dal ještě ránu a Tom ho myslím teďka netrefil, už se začal všímat toho Mauza, já dřív než ten grill stihl dobít, tak jsem ho zabil. No a nyní úplně krásná pozice, jeden z nejopancerovanějších tanků ve hře a nemá opravy. Tomhle se říká permatrack. Tady se mi teda bohužel podařilo dát tu ránu tak, že jsem nedal damage, ale nyní ten Maus je pod tak smutným úhlem, že já jsem schopen mu dávat tracky s damagem. Takže Maus je na permatracku, teďka bohužel zabije Toma, ale na mě nemůže. Já jsem si ho trackl tak, že na mě prostě nesklupí dělo. Takže sice zabil Toma, ale mně se tady podaří si ukrást toho válečníka. A protože ta bitva byla docela dlouhá a relativně konstantně jsem střílel, tak mám docela i damage, 4300 damage, mám M-ko, mám válečníka, 1469 base expu. Něco jsem prodělal, protože jsem tam goldil tu E-stovku. Máme v četě nějakých 7500 damage a v podstatě jsme to tomu týmu, ještě ta E-stovka docela, možná to padebečko, ale ty tři dole, to bylo tragický. 27 ran vystřelení, 24 trefených a 16 penetrovaných. Ta efektivita střelby tady nebyla nic moc, ale jelikož mám i 700 plus spotting damage, tak mám přes 5000 combined. Druhý replay na mapě Canyon, nyní hraji sám. Jinak ty bitvy nejsou chronologicky tak, jak byly zahraný, ale vždycky se snažím ty bitvy dávat od jakoby nejhoršího damageového výsledku po nejlepší. V této bitvě neuvidíte nějaký epický průběh nebo carry nebo nějakou epickou damageovou hru, ačkoliv ten damage nebude vůbec špatný a bude to taky blízko M-ku, ale M-ko to nebude, ale spíš to bude ukázka přesnosti a chování tohoto děla a taky pancíře té věže. Rozhodl jsem se najet na mid, protože to je zásadní pozice vlastně pro každý střední tank, případně vlastně pro každý tank, který má depresi děla.
a hnedka se tady spotlo PTAčko. Bohužel, já protože mám pouze 5 stupňů deprese, tak nejsem schopen tady na to PTAčko i s tím VZ, které se tady právě spotlo, nejsem schopen sklopit. Naše heaviny jely vlastně přes ten severní flank z naší báze doleva. No a nyní to udělám. Spotly se jim tamhle tanky, E100, a já využívám této nerovnosti, abych jakoby na tu E100 mohl. A protože koukám čistě jenom věží, tak i když by po mně stříleli, tak mě nemůžou poškodit. Vidíte, že padebéčko, který má výbornou penetraci, už mě tady dvakrát ocinkal, protože já přes ty kole ukazuju pouze tu věž a nemají problém, nemají šanci mě penetrovat. Tady docela šťastná rána do toho padebéčko, díky adrenalinu se mi povedlo do toho padebéčka dát asi 3 rány. Tady trošku smolná, že goldem jsem cinkl bok toho VZka, bok věže toho VZka. Ale musím si tady pořád hlídat tu E100. Ona tady furt neopatrně píkuje a takhle ještě s tím, jak byla zvýšená penetrace tohoto stroje, tak přes ten pás není absolutní problém, abych ho střílel. Vidíte, že já vůbec nedoměřuju, házím tam jeden snapshot za druhým a prostě trefuju. Ta E100 už na mě nebyla héčka, protože věděl, že mě neprobije, tak vodní asi nejrozumnější řešení, že mě začal brát héčkama. A první héčko bylo za nějakých 300 něco, skoro 400, druhý héčko za 100, což není moc efektivní. Tady jsem bohužel ukázal moc boku a trefilo mě to VZ, který tam má podle alfy, kterou do mě dal, 100 mm dělo. No a to VTčko tamhle úplně jolnulo, to by hra byla asi v celku jedno. Tady jsem zkoušel hýta na trošku naohlovaný spodní platý E100, bohužel jsem netrefil, no ale tady opět se ukazuje přesnost a chování toho děla. A tím, jak ještě ty granáty rychleji lítají, proto se těším, až tam budu mít tu supercharge, protože se mi to ještě zlepší. Já mimochodem jsem v Haldanu a další dink od I7. Nyní tady zabiju VZ, zramuju ho, abych to dokončil. Těším se, až budu mít ten supercharge a ty náboje budou lítat ještě rychleji. Tady jsem dal bohužel jenom track tomu baťákovi, mohl to být ještě kill, trošku by to pomohlo tomu výsledku, ale to vůbec nevadí. Zbývá mi už jenom E100, PDBčko a ta I7. PDBčku jsem dal tady ráno, počkal jsem si hezky, až pojede místy, kam můžu střílet. No a jelikož mám ještě 1000 HPček, to znamená, že se můžu ještě nechat několikrát trefit za jízdy, protože tento stroj má naprosto úžasné chování děla za jízdy. Jsem dal ráno padebečku, to samý za jízdy jsem zabil i E7, která se na mě úplně zbytečně píkla, ale protože to padebečko už mělo vystřelenou jednu ránu a já jsem měl 1000 HPček, věděl jsem, že mě nezabije a ukradl jsem si svůj třetí kill. Takže to byla taková hra, abych demonstroval chování děla, pancíř a celkově, jak se tento stroj dokáže chovat na bojišti. 4500 damage, 1401 base expu, ten kill by to M-ko už možná zajistil, ale to nevadí. A tady jsem hrál bez prémiového účtu, takže jsem prodělal nějakých 15 000. Jak jsem ji říkal, 4500 damage, 14 base expu, 3 killy. EVBčko naše taky zahrálo pěkně. Myslím si, že po vyskrýnování jsem mu pak dal ještě týmovýho hráče. A co se týče efektivity střelby, tak 21 ran vystřelných, 21 ran vystřelných, 20 trefených a 17 penetrovaných. Tím ještě necelých 300 spotting damage, takže ta bitva byla přes 4800 combined. Další bitva, to je opět s Tomem v chatě a nacházíme se na mapě Kanál, což je v jistých situacích až nevybalancovaná mapa. A tato bitva bude fakt zajímavá, uvidíte, jak se dá nastřílet ve 2 9 000 během strašně krátké chvilinky. Samozřejmě jsme se s Tomem rozhodli, jakožto jediný dvě metka, jet tady na tu medium stranu a Tomovi tady projde naprostý nesmysl, že jede jakoby vnějškem toho kopce a nedostane rány. Mně se už tady objevilo PTAčko s 5-4, nicméně to PTAčko nemělo vůbec opravy, nebo to už zdalo. Každopádně tady dostalo track ode mě, další ránu jsem se zkusil ještě detracknout a myslím si, že to ho zabije. Bohužel mě tady trefila ta E100, takže já už tady budu operovat pouze na nějakých 855 HPčkách, nebo kolik tam je. No a teďka tady musíme se nějak vypořádat s tou 5-4. Ona zajela, tam se spadlo pade Bčko. Okamžitě jsme ho začali fokusovat a protože v četě máme prostě se 7000 poškození za minutu, tak to pade Bčko se hrozně rychle rozpadlo. Pokusil jsem se ho tam tou ranou treknout, bohužel to se nepovedlo. Zkoušel jsem tady ránu na mauze, ale to se taky nepovedlo. A nyní tady je I7. To mi dal ránu, on to tady zakrtkoval, nebo nevím, co se stalo. A nyní ho tom trekne. Já mu dám. Já jsem mu chtěla tretrek, bohužel jsem trošku mám dřevěný ruce,
že kusem tu ránu pokazil, ale retrkl ho Tom, retrkl jsem ho já, on znova vystřelil, znova zakrtkoval a já jsem si ho pak dorazil. Takže oba tady máme po jednom killu a ta P4 si řekla, já je zničím. Nezničí. Mimochodem, mezi tím se sem dobelhal Maus. Nagoldili jsme se, já jsem teda ještě střílil tu P4, protože jsem měl na ní jistější ránu a nyní jsme se oba nagoldili a řekl jsem si, že si rozbijem toho Mause. Teďka mu dá ránu Tom, nedá, vlastně ho zabije, ta je sedmička, mně se tady podaří zabít tu P4, no ještě tamhle Death Star a já už jsem sadil všechno na jednu kartu, buď mě zabije nebo ne, ale chtěl jsem ještě damage. Tuhle ránu bohužel cinknu, ale to vůbec nevadí, protože myslím si, že to mi dá ránu a já ramem a ještě střelou do té Death Stary se mi podaří tu Death Staru zneškodnit. Takže to bylo určitě dobrý. Tohle to bylo M-ko, 4602 damage. Byla to mise, tím pádem tady přesně nevím, kolik tam bylo base expu, to se podíváme pak na následujícím screenu. Ani jsem neprodělal, protože ačkoliv jsem i goldil, myslím si, že tam taky byla nějaká mise na kredity. 3 killy, v četě máme necelých 9000 damage, já mám 4600, to má 4300, 1564 base expu, velmi dobrý. V podstatě jsme hráli sami v této bitvě. 18 stran vystřelených, 18 trefených, 15 penetrovaných a zajímavý tady je číslo 2300 spotting damage, takže v této bitvě jsem měl přes 7000 kombinovaného poškození. Další bitva, myslím si, že už poslední, myslím si, že už čtvrtá, opět solo a na mapě Zimní malinovka. Mapa, kterou taky úplně nemusím, ale když se sejdou okolnosti, dokáže se na ní velmi, velmi dobře operovat. Teď si úplně přesně nepamatuju, co jsem v této bitvě dělal. Hvězda tady docela správně si najela na balkónek a hnedka zkoušela blindshot, bohužel nic netrefila. Jasně. A teďka jako metko já pojedu na střed a budu operovat ze středu, protože to je nejlepší asi možný místo. Dal jsem tady ránu, nebo chtěl jsem dát ránu T57 Heavyně, bohužel mi tam zrovna vyjel ten Maus, takže jsem trefil toho Mause. Jakož tento stroj má pancíř, ne že ne. Tak mě 4202, která na mě píkla, mi dala mě cinkla, ale dal mi ten Maus potom ránu a dal mi i střelce. Já jsem se tady schoval do toho Elka z těchto domečků, počkal jsem, až ten Maus pojede dál, aby mě nemohl střílet a opustil jsem tuto pozici a začal jsem trošku agresivněji pushovat přes tuto stranu. Ta 4202 už je pro mě na dvě rány, bohužel tento snapshot byl mířený na vrchní plát, což se nepovedlo. Ta S-ovka tady tak jako rašnula, vystřelila, cinkla to fávo, trošku mě tu potlačila, ale to EVčko mě dokonce teďka i hítem cinklo a já jsem byl schopný si ho teda tady zabít. Je sedmička, rána se mi bohužel na něj nepodařila, ale tamhle je Death Stara. Death Stara má nabitý adrenalin a bohužel tato rána netrefila. A v tento souboj musím nutně vyhrát. Protože já mám ruský metko, mám naprosto neskutečně dobrý chování děla, mám pancíř věže, já mám pohyblivost a ta hvězda, na to, že to je klan Codex, což není vůbec špatný klan, tak nyní, nebo za chvilinku udělá naprosto nepochopitelnou věc, prostě se rozjede. Já jsem ho zkoušel treknout, bohužel jsem mu ten pás jenom poškodil, nezničil. No a teďka jsem se ho teda už treknul a tady to fávo dohrálo, protože mělo na zádech leoparda, já jsem dal ránu, ten leopard ho pak dokončil. No a ještě tam docela do tanku tam je jaksi na ránu nebo na soustřel od toho nepřátelského Mause a dvou IS-7. Takže co teď tady s tím Mausem? No, rozgoldíme ho do věže, protože Maus, když se správně neuhluje, tak mých 300 mm na hítech nemají vůbec žádný problém a ani pak ty 245 mm APCR-ka. Maus tady zabil toho leoparda, nicméně tím pádem mi dovolil si ho v podstatě celýho rozfarmit a tady poslední ranou hítem hezky do věžičky. Jelikož mám pořád takřka plní HPčka, dal jsem teďka ráno ty IS-7, mimochodem vidíte, že ty IS-7 to v celku dorovnaly. A přes opět permatrek, trekl jsem si nepřátelský tank a on se nestíhal opravit, mezi tím, co já přebiju. Posledním krásným rolem za 369, což je vysoký rol, jsem tu IS-7 zabil. No a nyní tady poslední IS-7, díky mému rychlému reloadu, se mi podaří vyžrat toho válečníka.
Takže jo, takže toto byla poslední bitva. Tato bitva bude damageově nejlepší, už se mi konečně podařilo překonat 5000 damage, takže 5101 damage Mko, high calibra válečník, 1556 base expu, prodělal jsem 16 000, protože jsem dost goldil bez prémiového účtu. Ta 5-7 heavena nezahrála úplně špatně, ale já jsem této bitvě královal. Takže toto byly jaksi 4 replaye, ještě tady teda bude efektivita střelby, 5400 combine, 23 run vystřelených, 20 trefených, 19 penetrovaných. Toto byly 4 replaye a pustíme si ty 2 naživo komentovaný. Tak, pustíme se rovnou do bitvy, nebudeme to jakkoliv zdržovat. Viděli jste 4 komentovaný replaye, z nichž minimálně ten jeden na té slepý koli byl opravdu, opravdu zajímavý a tam jsem vám chtěl demonstrovat vlastně, jak jsem ji říkal, jak dokáže kooperovaná četa dvou, nemusí to být čistě dva tyto tanky, ale dvou ruských medek, jak dokážou neskutečně potahat bitvu. Tak, máme tady horský potok a máme hodně medek, takže já se okamžitě pokusím zavelit, ať jedou všichni doprava. Stoková pademka, padina, není stoká, ta má tu topovou 88 mm, což ovšem si není dobrý nápad, si myslím. Stokový PTAčko, každopádně já se postavím takhle sem a budu čekat. Budu čekat, uvidím, jestli se najedou nějaký nepřátelský tanky. Zatím to nevypadá, protože oni mají pouze jedno metko, který je navíc tamhle. Takže já nyní projevím svou iniciativu, budu agresivní a pokusíme se přetlačit tuhle tu stranu a naletět těm heavinám na zadek. Mají Death Staru, takže na to si musím dát pozor, protože Death Star je schopná mě probít hashem do boku a to by znamenalo instantní ztrátu třeba 14 000 životů. Takže tamhle se spotl padebéčko, já si myslím, že jsem ho spotl i já, a už hned dostal nastříleno, takže nějaký damage netka na začátek, možná i spotting damage. Je tam i ta E-stovka, která na mě nekouká, takže já ji pokusím dát netka ránu heatem, protože heat probije. Nyní se zajel a já nyní budu agresivnější a posunu se opět dál. Naše tanky, už tam umřela ta E-50, ale je tamhle AFK 520. Já samozřejmě neodmítnu a nastřílím si damage. Mezi tím si budu kontrolovat, jestli nemůžu střílet do nějakých tanků, který by mě mohli reálně ohrozit, protože AFK tank mě samozřejmě neohrozí. Stihnu ho zabít a pak tady už budeme mít starosti v podobě té Death Stary, padebéčka a E-stovky. Jenomže díky mému výbornému pancíři na věži, já tu budu schopný s těma strojema docela dobře operovat. Jsem bohužel díky pokažené textuře trefil jenom zem, ale ta 5-4, nebo celkově ty metka to udělali velmi dobře s tím, že odlákali pozornost a já jsem nyní mohl střílet tu E-stovku naprosto beztrestně. To bude ještě chvilku pokračovat, už nám tam umřelo to PTAčko. No a nyní tady to je trošku nepříjemná situace, protože oni tady pušou tu 5-4 a já musím tý 5-4 pomoct. Pádem budu tady střílet to parbečko. 5-4 se hezky zajela. Bohužel jsem dostal jednu od toho parbečka naspátek, ale díky tomu, jak je ten stroj hrozně vysoký, cinknul jsem mu věž, nevadí. Ale já jsem taky odcinkal ráno, takže to je určitě velký pozitivum. No a tady ta hvězda smrti, která mám pocit, že vystřelila. Tady já si do ní ještě budu muset dát beztrestně jednu ránu. Vidíte to chování toho děla, ta přesnost. Ten stroj absolutně nemá žádnou potřebu nějak doměřovat nebo tak, prostě to není třeba. Pokud na mě to padebečko najede bokem, jakože úplně najede, tak teďka už pojedu. A musím začít vypínat tanky. Takže zabiju hvězdu smrti. Schovám se za vrak hvězdy smrti, zabiju E-stovku. No a nyní se jenom poradím s padebečkem. Snadná práce. Tak, napíšem GG, protože to byla dobrá hra. No a přesně takhle se dá s tou šed dvojkou hrát. A jenom za podpory týmu dokážete nastřílet velmi, velmi slušný damage. 5100
damage na naživo komentovaný replay, máme tady nějaký combine, takže 5500 combine, 4 killy, 5100 damage, 15 base expu. Dám tady lajka tý 5-4, protože tam úplně krásně odlákávala ty nepřátelé. A nebýt tý 5-4, tak to bylo mnohem, mnohem složitější. Pustíme se rovnou do druhé bitvy. To je Rockfield, to je moje neoblíbená mapa, protože ji úplně neumím hrát. Ten horský potok se dá zahrát s dobrým týmem úplně krásně. Tady uvidíme, jak to bude. Obecně pravidlo, že se jezdí, ta meta je stanovená tak, že z té severní báze se jezdí doleva, z té jižní se jezdí doprava, takže zavedlím samozřejmě levou, protože jsme na severní bázi. A uvidíme, co se s tím bude dát dělat. Tak. Vždycky si sem najedeme, pokusím se nedostat ránu, tam v tom křoví často sedí nějaký tank, takže já se sem najedu, takhle sem. A zkusím nám poslat jeden blindshot. Sice ten tank už by se spotl, kdyby tam něco bylo, ale ze zkušenosti vím, že párkrát jsem tam něco trefil. Vadí se sem tam blindovat tyhle ty křovíčka, protože nikdy nevíte, jestli něco trefíte. Oni tady očividně nic nemají, ta E50 už pušuje a já tím pádem budu agresivnější na tomhle balkonku. Mám 302 metrů dohled, takže bych mohl dost možná něco spotnout. Když se zatím neděje. Takže už. Ta IS-4 bohužel byla spotnutá a dostala hned rány, ale já pojedu tamhle za tou E50 a naletíme těm nepřátelům na záda. Tak, ta TP4 by mohla jít s náma, protože čím víc strojů tady budeme mít, tím samozřejmě lépe. No a teďka já si najedu semka do této pozice. Kde si dám jenom vstupní ránu do té wafle. Zkusím hečko. Bohužel jsem to hečko misnul. Wafle vystřelila, což je super. No a teďka už jsem se tady spotl a už jsem dostal bohužel úplně zbytečnou ránu nepřátelské šedé dvojky. A ten tým, já to otočím, protože ten tým, tamhle teďka náš baťák dostal amorek a já musím jít pomoct tamhle našemu týmu. Protože potřebuju je překvapit zezadu, potřebujeme zabít co nejrychleji tu IS-8. A ty tanky nahoře, jsou tam dvě, to jsou TDčka, takže s tím se dá trošku vypořádat jaksi až později. Ale kdyby nám tady pušly všechny ty tanky, jak je to velký problém. Já se pokusím úplně obět to 50Bčko a tu IS-8, který budou přímo tady. Nabiju si adrenalin a začnu rozebírat tu IS-8. Nyní moje DPMko s adrenalinem se blíží ke 4000, já si treknu ještě IS-8, aby mi nemohla nikam odjet a jelikož on už nemá opravy, tak této situaci se říká permatrek, kdy já si každou další ranou ho treknu dříve, než on se s tím neopravit. A to je nejlepší a velmi častá taktika, kterou můžete s tímto strojem aplikovat. A nejen s tímto strojem, celkově s každým tankem, který má dobrý DPMko a vysokou rychlost palby. Padebečku je tu trošku zmatený, já se mu takhle nalepím, už mu hečko, nalepím se na něj a dřív než on mi dá ránu, já mu stihnu ještě jednu ťuknout a nyní svítím. Já počkám 5 sekund, až zhasnu a zkusím tady píknu na tu wafli. Krásná rána. Tohle to 100% trefilo. A nyní se posunu dále. Támhle je šedá dvojka nepřátelská, na kterou já mám depresi, tak jsem jí hnedka dal krásně ránu hítem do boku, to je super, ale rozsvítil jsem se. A nyní to musím hrát trošku opatrněji, protože když si povědu, tak tady můžu zkusit blindshot, možná jsem trefil tu wafli, možná ne, to uvidíme později, ale netrefil jsem jí. A nyní to je 2v4 a já tady musím zůstat s tou IS-7, protože pokud jí rašne ta šedá dvojka, tak je mrtvá. Já tady teďka schválně čekám, nikam nepušuju. A čekám na, až co udělá ta šedá dvojka. Bohužel ta IS-7 dostala teďka ránu. A já si teďka dojedu pro tu, nedojedu si pro šedé dvojku. Ale já jsem se stále nerozsvítil. Takže nyní můžu udělat jednu věc.
Teďka mi bude ta IS-7 nadávat, ale já jsem tam nemohl jet mu přímo pomoct, protože bych dostal rozstříleno od těch TDček. Jedno z TDček už kepuje, S75 má nějakých 12 životů, 62 je na ránu, takže já si najdu opět do této pozice, zabiju si tu 62. A nyní to je, bylo to 1v4, tak uvidíme, zda se mi s touto situací podaří nějakým způsobem vypořádat. Já si najedu na... tady grill. A tady je ta vafla, takže tohle je už byl... Ta S5 je jel kepovat a obě ty TDčka v ceně objeli, takže toto bylo už asi, tím už nemohl nic dělat. Mě trošku mrzí, šlo to vyhrát asi. 3440 damage. Je hrála slušně a ten baťák dostal Amorek, ale já si myslím, že i kdyby ten Amorek nedostal, tak moc nezahraje, protože má na tom baťákovi 13 damage. Takže to není úplně vončo. Každopádně, jo, tohle to byla šedá dvojka. Takže já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, můžete zanechat like, taky odebírat můj kanál, aby vám neunikal další videa z mé tvorby. Osobně si myslím, že 62 Ačko je aktuálně jedno z nejvýkonnějších desítkových medek, možná celkově jeden z nejvýkonnějších desítek vůbec. A opravdu doporučuju, pokud tento stroj třeba nemáte, nebo jste váhali, jestli 140 nebo šedá dvojka, což je věky omývaná otázka, za mě opravdu šedá dvojka. Tak jo, ještě jednou moc krát děkuji za sledování, já jsem Xero, hodně štěstí na bojišti, mějte se a ahoj.